Už nejde. No, další věc. Pojď dál, neboj se. Pojď, tohle je můj kolega. No. Pak si to zkusíš na mě, jo? Dneska další taková věc je, třeba od nás holky, no už maminky, jo, dětma, nacvičili překrásnou sestavu s deštníkem, no. Tím má dlouhý, no. Má bodec a všechno. Takže buď to, když by nějaké, ale opravdu zločinec ženu ohrožoval na životě, tak holky šli tímhle způsobem. Vzali držadlo, tady bodkou, na žaludek, jo. Druhou mu přidal takhle vrchem na hlavu, chytla deštník a lup ho probodnout nohu. A další, jak on se takhle skloní, jo, au. Je malý. Tak děti byly vykulený. Těch máhnutím.